tuhle tu recenzi se pokusím shrnout co nejrychleji, protože ti, co se dívají na seriály z Arrowverse nebo tomu klidně můžete říkat DCTV, což asi budou převážně jako lidi, co znají Ednu, tak víš, že tenhle ten týden skončila pátá série Arrowa a třetí série Flashe. A já se tak říkal, že chci vlastně udělat recenze na tyhle ty Arrowverse seriály, nebo klidně DCTV seriály, říkejte, co tomu chcete. Kam patří teda, jak už jsem říkal, seriály Arrow, Flash, Legends of Tomorrow a mini web epizody Vixen. Jo, a taky neuškodí, když se podíváte na seriál Konstantiny, jo? Aspoň nebudete mít ve čtvrtý sérii Arrow a takový guláš. A hlavně, ten seriál je fakt bomba, jo? Jako, docela mě dost nasralo a zklamalo, že tu první sérii hned zrušili. Takže pro upozornění si ještě řekneme, že mezi ty DCTV seriály nepatří Gotham, nepatří tam Lucifer, ale ten je super, jo, na to koukám, to doporučuji taky. iZombie a ani Kazatel. Kazatel, k tomu bych možná jenom tak jako mohl říct jenom, že seriál trošku mě zatím zklamal. Budu věřit, že druhá série bude lepší, ale určitě řeknu, kdykoliv uděláte líp, když sáhnete po tom seriálu. Garth Ennis a Steve Dillon, to jsou prostě pro mě dva bozy, jo. Nejlepší komiks, který jsem kdy četl. Takže směle do toho. Ale to už to asi hodně odbočuju a asi si říkáte, co tu kecám o nějakých 10 jiných seriálech, než o tom, který vidíte v nadpisu videa. No věc se má tak, že seriál Legends of Tomorrow je propojený s těma ostatníma z Arrowverse seriálama a pár týdnů zpátky skončila druhá série, která byla propojená i s tou pátou sérií Arrowa a třetí sérií Arrowa. Už se tam trochu ztrácíte, že jo? Já se ani nedivím, je v tom docela bordel. Takže mě ještě chvilku poslouchejte, pokusím si to nějak objasnit. Kdybych to takhle já slyšel poprvé, tak jsem taky úplně v prdeli. Takže jelikož legendy skončily dřív, tak jsem chtěl udělat recenzi na druhou sérii, ale vlastně jsem si uvědomil, že u tohle seriálu nemáte žádnou představu, o čem to je, jaký postavy se tam objevou a celkově nemáte ani žádný komiksový znalosti. Teda pokud si to neskrátíte přes Wikipedii, jo, to je vždycky taky možnost. Jediný, co by vám možná mohlo tak trochu pomoct, jsou komiksy, které u nás vyšly v češtině Green Arrow rok 1 a nebo možná Flash Rebirth. Takže asi tak, no. Musím teda prostě hold zrecenzovat první série Legend, aby jsme v tom měli trochu jasno, jo? Takže jdeme na to! Takže seriál Legends of Tomorrow se časově odehrává v polovině čtvrtý série Arrowa a v polovině druhé série Flashe. A proto, abyste se aspoň trošku chytali, musíte mít z obou seriálů nakoukaný nějaký díly. A hlavně 8. epizodu z druhé série Flashe Legends of Today a 8. epizodu ze čtvrtý série Arrowa Legends of Yesterday, kde se poprvé představí ten hlavní záporák, který bude vystupovat v seriálu Legends of Tomorrow. Abyste z toho nebyli ještě víc zmatený, než jste doteď, tak pokud nemáte o Arrowverse seriále žádnou páru, tak přidám do popisku videa odkaz na moje webové stránky Big Boss Show Web Note a facebookové stránky, kde jsem sepsal seznam všech těch seriálů, jak jdou chronologicky za sebou. A doufám, že se vám tak s ním aspoň sledování těchto seriálů trochu ulehčí. Jo, a nechci jako nějak moc rypat, jo, ale s tím seznamem jsem se docela dost dlouho sral, dalo mi to docela dost práce, takže určitě se na ní mrkněte, je tam zmapovaný fakt všechno. Takže trochu popojedeme a naznačíme příběh té první série. Takže úvod toho seriálu začíná v Londýně v roce 2166, kdy se nějaký diktátor Vandal Savage, to můžete znát třeba ze seriálu Justice League a nebo animovaného DC filmu Justice League Doom. Jo? Takže Vandal Savage se ujme moci nad planetou a zabije nějaký tě a ženskou. Jasně, ten začátek zní trošku přitaženě za vlasy, ale je to z DC filmu, je to z DC komiksu a já si radši odskočím do tohle fantasy světa, než řešit v reálném světě nějaký bombový útoky nebo poslouchat nějaký politický hovadiny, co plácá Babiš nebo Zeman. Takže, zjistíme, že zabitá ženská a dítě byly manželka a syn jistýho kapitána Huntera, který je čistě náhodou vládce času, nebo spíš jenom jakoby kapitán, který pro tuhle partu podivínu pracuje. Ten si dá teda za úkol, že odcestuje ve svý časový lodi Wave Rider do minulosti a nevrubuje partu superdinu, aby mu pomohli sejmout tadyto tyrana, než se mu za 150 let podvede zabít jeho rodinu a tím třeba změní nějaký kus času a osud jeho blízkej. Jo, teď jsem si ještě vzpomněl, 150 let, to by nějak moc jako neodpovídalo, takže jsem si možná zapomněl zmínit v tom, že Vandal Savage je nesmrtelný, takže nestárne. To jsem možná měl říct asi hned na začátku, takže sorry. Na co jiného byste taky potřebovali nějakou partu superhrdinů na jednoho pošuka, že jo?
No a samozřejmě tuhle tu partu superhrdinů tvoří převážně ty vedlejší postavy ze seriálu Arrow a Flash. To je právě ten důvod, proč byste se na ně měli koukat. Takže teď si je trošku představíme, jo? Takže tady máme třikrát, nebo už možná čtyřikrát, no kdo se má v těch počítek vyznat. Novou oživenou mojí oblíbenkyně Sarah Lance, Black Canary, ale teď už vlastně White Canary. Hrají Katie Lotz, je to moje oblíbenkyně, musel jsem se určitě zmínit. Čau Katie. Dále tu máme dvojici, kterou u nás v Čechách moc lidí nezná, ale herci určitě povědomí budou, ne? Takže je tu jistý Captain Cold, to hraje Wentworth Miller, to jméno vám možná bude toho povědomí, protože hrál Michaela Scofielda z Prison Breaku. A dále tu máme jeho kámoše žháře, Mika Roryho, a to hraje Dominik Purcell, a ten hrál vlastně Lincolna Baruse taky z Prison Breaku, tam vlastně hrál jeho bráchu. Tak, pak tu máme Ray Palmera, Atoma, to hraje zase bývalý Superman ze Superman Returns, nebo Superman se vrací. Teď si samozřejmě nespomenu, sorry, jo už vím, Brandon Routh. Tak, a pak tu máme ještě profesora Staina a Jax Jacksona, který spolu tvoří nějakou Matrix verzi nějakého řícího týpka. Tady tu dvojici jste vlastně mohli vidět v bojovce Injustice 2, na kterou taky vlastně chystám recenzi. Tak, dále tu máme dvojici reinkarnovaných okřídlenců, Hawkmana a Kendra Saunders alias Hawkgirl. A ta vám snad v každém druhém díle ráda připomene, že ještě před dvěma měsícima byla baristka. Což vlastně podle překladače znamená osoba, jejíž práce zahrnuje přípravu a servírování různých druhů kávy. Takže je to vlastně vyloženě servírka, ale baristka zněla asi líp, jo. Tím teda jako nechci zesměšňovat žádný servírky, jo. Mám vás rád. No a jak už jsem zmínil na začátku, všechny je vede tady ten kapitán Rip Hunter, který jim vysvětluje pravidla pro cestování časem, který se stejně během toho seriálu 10krát změní, takže si ani vůbec nemusíte pamatovat. Je to trošku něco na způsob Doktora Who, nebo u nás v Čechách Pána času. Takže musíme se taky něco říct k epizodám. Vlastně struktura těch dílů je dělaná tak, že skoro v každé epizodě se pořád vrací někdy v čase, aby mohli sejmout toho Vandala Saviče, který ještě tou dobou, nějakých 150 let zpátky, nemá tu svoji armádu, nemá tu svoji říši, ale nesmrtelný je furt. Takže většinou vždycky je scénář v tom, že musíme ho najít, najdeme ho, něco se posere, nezabijeme ho dostatečně, protože ho fakt nemůže zabít vůbec nic, což taky je docela problém, že jo. A pak uteče a musíme potom cestovat zase někam jinam do času, teda musíme potom cestovat zase někam jinam v čase, aby jsme ho zase dohledali, a to se takhle opakuje. Takže tady to je jediná nevěra toho seriálu, že je trošku předvídatelný, scéna se pořád opakuje a jelikož má ten seriál 16 dílů, tak víme, že vlastně mezi prvním a 16. dílem je to furt o tom samém, kde prostě musíme dělat pořád stejnou věc, dokud se to nepovede jednou. Tak to bych asi tak nějak řekl k epizodám, no. I když ještě podotknu, že vlastně mně se líbily ty díly, kde se výjimečně Vandal Savage neobjevil, posrali něco jiného v té minulosti a museli to zase potom napravit, aby nenastala nějaká změna v historii. Tak, nechci nějak moc spoilerovat, ale za mě nejlepší epizoda určitě byla Star City 2046, kdy se dočkáme překvapivého kamea. Dobře, tak jo, ten seriál stejně asi musel pravděpodobně každý vidět. Objeví se tam starý Arrow a je to vlastně vyloženě dělaný jakoby něco na způsob Batman Beyond, prostě starý Batman, v tomhletom případě starý Arrow a nějaký jeho mladý, jak se to česky, protože a nějaký jeho mladý nástupce, který musí prostě vyčistit to město. To vlastně je zase tady v seriálu nová postava Connor Hawke. Což je postava, kterou taky asi znáte z komiksu, ale v té seriálové verzi to přímo není Oliverovo syn. Tak. S nejhoršíma epizodama je to trošku těžší, protože když jsem tak přemýšlel, tak vyloženě tahle ta první série nemá skoro žádnou špatnou epizodu. Možná je v epizodách někdy se stává, že jsou prostě trošku pomalejší, než se dostane nějaký akci, která je mimochodem úplně bomba, jo. Musím teda jako zmínit, že efekty
jsou v tom seriálu nejlepší z těch tří seriálů. Protože Arrow je vyložen spíš seriál, kde se hodně pracuje s praktickými efektama a s kaskadérama. Flash, ten zase hodně spoléhá na CGI, ale jelikož je to na 23 dílů, takže se musí v každém díle trochu šetřit. Jelikož tady v tom seriálu je jenom 16 dílů, tak se mohli trochu víc vyprádit, takže efekty vypadají určitě líp. Ale abych se teda vrátil zpátky k tomu, tak zatím za nejhorší epizodu asi považuji Marooned, což je o nějakých vesmírných pirátech, kteří se chtějí zmocnit lodi, pak tam dojde k nějakým problémům, někdo někoho zradí a no, epizoda mě tak moc nebavila, že se ani pořádně nepamatuju, co v ní bylo, no. Takže a nějaký shrnutí nakonec. Hodnocení. Tomu seriálu dám slušných 7 z 10, ale doporučím to opravdu jenom skalním fanouškům, kteří mají určitě nějaký povědomí o postavách z DC komiksu, jelikož by normální lidi asi odradila myšlenka toho, že ještě než se budou moc podívat na tenhle ten seriál, tak musí skouknout nějakých 138 40-minutových dílů. Což není číslo, který jsem si vymyslel, opravdu jsem to takhle spočítal, je to fakt 138 dílů, než se teprve dostanete k tady tomu. Takže to by asi tak bylo k tady té recenzi všechno. Já doufám, že jsem vás neunudil těma kecama, vím, že když tam vizuálně u toho nejsem, tak to není tak zajímavý. Ale jestli se vám zatím líbí ty videa, co dělám, tak můžete klidně podpořit, můžete dát like, můžete dát odběr a určitě mi napište do komentářů, co si myslíte o téhletý první série a můžete se těšit, že v nejbližších dnech, a možná by to mohlo být už třeba do dvou dnů, by se už mohlo objevit recenze na druhou sérii Legend, pátou sérii Arrowa a třetí sérii Flashe. Ještě nevím, jak to budu časově stíhat, ale určitě někdy časem do budoucna plánuju ještě udělat první a druhou sérii Flashe a první až čtvrtou sérii Arrowa. Jo, takže to by bylo prosím všechno. Díky, že jste tady se mnou vydrželi až do konce. Užijte si den. Čau. It's not over yet. Kept you waiting, huh?